Ahoj, tady je Radniš, já vás srdečně zdravím u pořadu, co věštkyně zatajila. Vlastně, co nemáte vědět a proč? Co jste se u své věštkyně nebo u svého věštce nedozvěděli, ať už na tomto YouTube kanále nebo při nějaké jiné příležitosti. Je to tak, že opravdu někdy pátráme po určité informaci, chceme vlastně ji znát a někdy prostě ta orákula ty informace nevyjevují, protože třeba neshledávají pro nás jako nějakým způsobem významná nebo důležitá. Že z toho vyššího pohledu potřebujeme vlastně vědět něco jiného. Jo, že je důležitého a něco jiného. No, já tady mám připravené kartičky a podíváme se na to, co nám řeknou. Co nemáte vědět a proč? Hodí mi ještě míchat trošku víc a jinak, tak to tak udělám. Já sám nemám žádné pravidlo jako promíchání karet, já se řídím čistě svým pocitem. Tak mě už znáte delší dobu, aspoň někteří z vás, tak to víte, že karty míchám různě. Tak asi mám tahat karty takhle z té zelené louky, nebo jak bych tomu měl říct. Čistota, čistý záměr. Někdy se informace nemůžeme dozvědět od karet nebo od nějakého jiného orákula, tu informaci z prostého důvodu, protože náš záměr není čistý. To, že tam máme nějaký svůj sobecký zájem. Možná si myslíme, že jednáme v tom nejlepším zájmu svém, ale zapomínáme, že náš nejlepší zájem nemusí být zájem pro ten celek. Takže mi tady klasicky chodí, když tady vidím toho mladého muže, že chce zjistit něco o tom, jak to ten druhý ke mně má, ale bude to spíš ve smyslu, no a co on si o mě myslí? A jak to on má? A má někoho? A cítíte tu energii? Že vlastně ty informace, které požadujeme po tom orákulu, mají, jako by z našeho úhlu pohledu, nám přinést klid, ale nepřinesou, to za prvé, protože se šťouráme ve vztahu toho druhého člověka, ne v sobě, takže přenášíme pozornost někam jinam. A pak tam je zcela zřetelně cítit, že bychom tam něčím potom argumentovali. Jo, že bychom tam s něčím začali kalkulovat a už se ztrácí ten čistý záměr. Chodí mi pod touhletou kartou i pocit zhrzení. Jo? A někdo mě opustil, já jsem zhrzený. No a teď se snažím vlastně vydobít nějakou tu informaci o tom druhém, abych mu něco dokázal. Jo, abych dokázal, že třeba není dobrý člověk. Jo, že on to taky nemá teda jako čistý, nemá to taky jako vyřešený. Já samozřejmě tady, když říkám ty útržky, tak to je takový jako nadnesený. A samozřejmě to nemusí být v téhleté intenzitě. A může to tam být skrytě, aniž bychom si to uvědomovali. Jo? Může tam být láskyplný přístup k druhému, ale ty spodní vody potom budou v tomto duchu. Jo? Že vlastně budou chtít podrýt tu pevnou půdu pod nohama toho druhého člověka.
A pak je to také o tom, že aby tam byl ten čistý záměr, tak vlastně bychom se měli snažit o to, aby každého místo v životě bylo jako důstojné. Že vlastně tady vidíme toho muže v plášti a my bychom z něj ten plášť vlastně chtěli servat za účelem, abychom odhalili teda, jak to má za cílem jako připravit ho o důstojnost. Každý z nás má právo na důstojnost, každý z nás má právo na tajemství nebo na soukromí a to orákulum vždycky bude toto právo ctít. Takže potom, když já budu chtít po orákulu, aby mi vyjevilo něco o tom druhém, co by ho dehonestovalo, no tak přirozeně to orákulum ho bude ochraňovat. A pokud narazíte na někoho, kdo s vámi začne tuhle hru hrát, tak vlastně on potom nemůže dostat ty informace správně. Jo, že vlastně vy dostanete pouze takové informace, které vám umožní jako vířit vodu, ale de facto ne uškodit tomu člověku. Takže ve výsledku vy uškodíte sami sobě. Takže otázka je, nebylo by lepší někomu odpustit a propustit ho? Samozřejmě, když to takhle říkám, tak to zní jako haha, to je jednoduchý, haha, tak já ho tam teda odpouštím a propouštím. Ale je to proces, že jo? Tady třeba máme kartu s číslem 18. Může vám to trvat 18 měsíců, než se vám podaří vůbec toho člověka propustit. A tady máme kartu číslo 12. Potřeba 12 týdnech nebo měsících známosti. Takže mně přijde, že tyhle ty karty, jako kdyby chtěli říct, nemáte ty věci vědět proto, protože projdete procesem nějakého odpuštění, odpoutání, propuštění, který bude trvat poměrně dlouho. A záleží jenom na vás, jak se k tomu postavíte. Když začnete vynucovat ty informace po tom orákulu, tak vy vlastně si tu svoji dobu protáhnete. Dobře, máme tady informaci 12 a 18. Takže z 12 měsíců na 18 měsíců. No stojí vám to za to? Nebylo by jednodušší skutečně si tam požádat o vnitřní sílu, ustát to, odpoutat se, jo? Nebylo by to lepší? Tam by člověk ale musel připustit to, že je bezmocný a že vlastně si žádá pozornost a že mu nedělá dobře to, že tu pozornost nemá, tu lásku, že mu nedělá dobře, že je teď v té nevýhodné pozici. No a to ego se samozřejmě snaží o to dostat nás do výhodnější pozice, pozice síly. No a přirozeně potom se budeme snažit o to, co jsem tady tak jako naznačoval. No a ještě mi chodí vytáhnout klíček, pokud cítíte, že právě vy máte s tímhle s tím problém. Je tady důležité jednak udělat nějaké odpuštění, které se netýká toho člověka, ale třeba vaší maminky nebo jiné osoby. Protože to odpuštění potom, které tam provedete, bude mít vliv na to, co vy řešíte s tím dotyčným člověkem. Něco jako, že svoje emocionální vzory přebíráme po své matce. Jo, to je, jak vlastně emočně reagujeme. Takže vlastně možná se snažit o to odpustit své matce. A nemusím vědět, co. Můžu jí jenom posílat tichou energii odpuštění. A vlastně se naladit na notu přátelství. Tak hodně síly, hodně radosti mi tam chodí. No a budu se těšit příště. Pa, pa.